Já jsem Hrabelen 01 a vítám vás u 4. dílu na hru Minecraft mod Tekit. Tohle vlastně natáčím po druhý, protože poprvé mě nebylo přes zvuk Minecraftu skoro slyšet, tak já to slovím tak na 11 a tohle slovím na 7, abych to ten díl nemusel mazat. A když jsem to točil, tak se mi to vlastně i rozkouskovalo na 3 díly. Jeden měl 11 minut a něco, jeden měl 4 vteřiny a pak ještě něco. Asi určitě se to bude kousat. Jo, v tom díle, co jsem nahrával a smazal jsem to, protože byl blbý zvuk, tak jsem byl někdy v jiné dimenzi a našel jsem tam nějaký železo, tyhle úžasné bloky, které se nedají znovu sebrat. Dal jsem tam cín, kopr a potřeboval jsem tam redstone, ale ten mám tady. Taky jsem si tady udělal víc čestek, ať to nemám všechno nahňaný v jedné. Tady mám oštěpy, tady mám všechny možné slátaniny a já bych to vlastně mohl začít trošku uklízet. Šup. A jsem s tím. Se podíváme, co tady ještě máme z hrudy nebo tak. Tady ne. A tady. No kopr, to je mi naprd, já potřebuju tin, abych mohl udělat baterku. Potom off screen, než jsem si podíval na to video, tak jsem šel do lesa, našel jsem tam pár stromů. Myslím, že to vydá hodně, teďka jsem nad tím dodělal kohoutek, spadl mi další sapling, což je dobře. A tady v tom díle bych chtěl jít do dolu, podívat se, jestli, já vlastně udělat si důl a podívat se, jestli najdu nějaký cín, protože ten by se docela hodně hodil. Tak, já si tady uklidím věci, a víceméně ne uklidím, ale zahodím. Vezmu si 3 stejky, 3 kopí, šup, šup. A na trumpáče. Sem. Jídlo mám, pochodně bych si mohl udělat, pokud najdu tyčky. Tady jsou. A, hele. Uhlí. 9, vzal bych ji tak. 16, 24 dřeva. To jsou 9. A mám tady cestovní balíček crafting table. Tady když jsem si kopal nějaký železo a uhlí, hele, tady je ještě železo, jsem vůbec neviděl, jsem slepec. Jo, taky jsem říkal, že děkuju za to, že se aspoň pár lidí podívalo na první díl, který už je na YouTube. Teďka uploaduju druhý, vidíte, tohle jsem to našel. Ale uhlí, to bude bolet. Au. No tak já bych v tomto hře teď mohl pokračovat dolů. A měl bych si udělat nějaký schody. Navrch. Protože nechce se mi tady pokládat bloky. To asi vykopu tady tím vnitřkem. Udělám to 3x3 a měl by se tam dát normálně chodit. Pak tam když tak dám schody nebo sleby. Uvidíme, to udělám ale off screen. Já to tady asi vykopu. Ještě na záznam. Ať uděláme také něco normálního. Pak bych vážně chtěl najít ten tin. Jak jsem to říkal? To je fuk. Hop. Dám ty pochodně. Jsem někde úplně v čudu. Šup.
Udělám to asi jenom párkrát. Třikrát 3 by to ani nešlo. No vlastně šlo, kdybych to dělal jenom tak po okrajích. Vždycky na rohu bych zatočil, tak by to šlo. Tak to asi taky udělám. Pak off-screen si to ještě upravím. Ještě nevím, jestli sem dám schody nebo sleby. To byste vlastně mohli napsat, že nebude, pochybuji, že si mi potom bude chtět skákat jak vocas. A už jsem nahoře. Teď jsem viděl železo. A tam je kopr. Ten si potom taky vezmu. Tak. Nevím jestli... A jo, vezmu si off-screen. Tady je marble, z toho bych si pak chtěl udělat v nějakých částech domu podlahu. A jak vidíte, tak už mám zase v Minecraft. Nevím, jestli to byl nějaký bug, nebo co to bylo. S tím villagem to vážně nevím. Ale buď ten účet, pokud to někdo měl na originálním Minecraftu, tohle jméno, tak to jsem vážně nevěděl. Napadlo, proč to byl nápad Lizarda, kdybych se tak mohl jmenovat na YouTube, tak jsem se tak pojmenoval. A vážně jsem netušil, že má na to někdo skin a účet. Možná, že viděl video a ten účet zrušil, nevím. A nebo to prostě bylo, nevím co. Ale bylo to jenom včera, když jsem za to hrál dneska, jsem si tady chvilku hrál na tom světě, tak už to nebylo. A tady si udělám druhý důl. Tady je marble, z toho se pak dají udělat docela pěkný bloky. A z jednou věcí nepočítejte. Doly nebudou nějak hezký. Vím, že krafák to mívá hezký, ale já nejsem krafák a já to hezký mít nepotřebuju. I když si to točím sám. Je taky kopr. Melhovadiny. Proto moc nemusím tyhle tably. Šup. Tu gumu jsem nahrbal kam zase. Já vlastně potřebuji 6 si udělám. Tak. Mám ty kabely. Off-screen asi natěžím ty a půjdu se nějak podívat po kopcích. Mám zaznačený čas, takže mi zazvoní mobil. Takže mi zabzučí mobil, nevím, jestli to bude slyšet na záznam, ale nemělo by. Protože mám headset a ten mikrofon by měl být nějak kvalitnější. Bylo to sice hodně levný, ale nějaká ta kvalita tam bude. Se podívám, jaké je to značky. Je to od ta značka se... Jméno té značky je Bandridge. Aspoň tak to překládám já, protože moje angličtina není moc dobrá, není moc kvalitní. Píše se to Bandrige
tak uvidíme, jestli někdo z vás zná tu značku. Pokud jo, tak je to docela kvalitní, sice to bylo levný, stál, myslím, ten headset 135 korun, ale nevím. Je to dobrý, kromě nějakých silnějších zvuků by nemělo být slyšet nic. Akorát je blbý, že já nemůžu mít zapojený mikrofon a sluchátko najednou, že to si potom koupím nějaký headset, buď že to bude v jednom kabelu, nebo jo, to byste mi mohli doporučit, až vydám tohle video. Tak mi prosím vás do komentářů napište, pokud víte o nějaké značce, co se prodává v Česku, na Moravě, nejli v Olomouckém kraji někde, není to moc drahý a je to buď na jeden kabel, anebo je to normálně na kabel, víte jaký myslím, doufám, a mikrák je třeba na USBčko, dejme tomu. Bylo by to dobrý, protože bych to mohl mít zapojený oboje a nemuselo to takhle střídat, takže já vůbec neslyším zvuk hry, ale mě to nevadí, já si to potom nějak zařídím. Ještě nevím jak, ale zařídím. A já bych si vlastně... Takže končí nám čas, takže já se s váma loučím a to, co jsem chtěl dokončit dneska, uděláme v dalším díle. Ahoj!